Tuhle vesnici tvoří jedna jediná ulice, která se uzavírá do kruhu. Z toho by se jeden zbláznil. A domy zejí prázdnotou. Zlou prázdnotou. Turisti se určitě brzy vrátí. Sem a kdy? Už se ozval nějaký pár písemný. Tak to zase zruší, anebo prostě nepřijedou. Bože, taková deprese. To je fakt hloupé kazit si náladu jenom podle počasí. Stalo se to dneska. Před 2 lety. Ale... Koho to zajímá? Vidím to jako včera, jak jsem přišla. Nevíš vůbec nic, nebyla jsou toho. Dala si 2 kafe a jahodový dort. To kafe se mi přinesl já a ten dortík taky. No, byla taková... Nenápadná. Doslova průhledná. Vlasy měla jakoby přilepené k hlavě. Barva se vůbec nedala určit. Oblečení měla šedé. Šedá postava v šedém oblečení. Možná šedá vůbec nebyla, ale působila tak. A ten její obličej. Pamatujete si ještě někdo, kolik jí tak bylo? Něco mezi 20 a 30. Přesně. Seděla tady hodiny a hodiny. Takové hosty jsme měli pořád. To není pravda. Přicházeli k nám hosti většinou tak mezi 69 a 75. Vzpomínám si na ní úplně přesně. Když si míchala kávu, náramkem narážela rytmicky o šámek. Asi takhle. Bylo to nepříjemné, ale ona si toho ani nevšimla. Já taky ne. Taky to nebyla tvoje ruka, co pořád míchala a míchala. Byl to první den, co tu byla sama. Přece se jí ptal, jste tady u nás dlouho? Mám dojem, že jste tady byla už včera s manželem. Ne? Tak to jsem si vás s někým spletl, nic neznám. Už to prosím tě znovu nevypravuj. No, teď si ji rozčílil. Jak to tady tak vyprávím, mám jí před očima. Jak kráčí až na konec promenády. Dneska tu není ani živáčka, jsem si jistý, že včera tady byla i s manželem. Kde je mu konec? No tak pokračuj. No, pokračuj. Opravdu můžu? Ne, musíš. Já vím, jak to bylo. Bylo to takhle. Je to uvedeno v její výpovědi. Četla jsem ten spis, ne? Jednoho dne ráno stojí Magda. Jako každé ráno. Jako každé ráno stojí Magda za pultem spodního prádla. Jo, myslíš sexy prádylka. Ne, myslím spodního prádla. Jsme v malém městečku a vládne tady bezčasí. A proto se obchodu se suvenýry říká suvenýry, hostinci hostinec a obchodu se spodním prádlem spodní prádlo. No, to je jako tady u nás. A co Magda, co dělá? Kouká se ven. Dívá se ven na náměstí. Asi na kašnu. Na starou usmolenou kašnu s omlácenými andělíčky. Nebo možná jsou to velryby nebo mořské pany a z úst jim teče mdlá voda. Kalná. Co? Z úst jim teče kalná voda. No dobře, no tak pro mě, za mě možná se nedívá na kašnu, možná se dívá na plakát. No. Na plakát s horami. S vysokou horou, zasněžená sjezdovka, čistý prašán, vysoké jedle, na nich je sníh, kupy sněhu na jedlích, jasné slunce a křiklavě modré nebe. Z vrcholku hory je krásně vidět nebe. A taky vesnice dole. A náměstíčko. A dole stojí Magda. Dlouho stojí. Hodně dlouho. Minuty. Hodiny. Staletí. Dokud se neotevřou dveře A nevstoupí nějaká žena. Pozdrav pánbů, řekne žena. Dobrý den, odpoví Magda. Vy jste se nám zase nějak zasnila, co? Ale ne, jenom se... Potřebuju něco pěkného. No však vy víte, divenko, co tím myslím. Něco rajcovního.
Magda to zopakuje. Něco rajcovního. No, prostě rajcovní prádílko. Aha. No tak mi taky konečně ukažte, co tady máte pěknýho. Černá nebo purpurová, musí to být černý nebo purpurový. Ukažte, jo, tohle to vypadá dobře. V mém věku musí mít člověk dobrý obal. Maso se musí pěkně zabalit, aby to byla taky trochu pastva pro oči. O tom už jste taky někdy slyšela, ne? Pastva pro oči. Naši muži už taky nejsou nejmladší. Naši muži už taky nejsou nejmladší. Je blbost si myslet, že nemáme žádný sex, že už ho nemáme. My, ženy v našem věku. Naopak, my víme, jak to chodí. Máme zkušenosti, svý muže dobře známe, oproti mladým ženám. To jsou ještě pany. No, nebo už ani být nemusí. Jsou plný očekávání a nabízejí se mužům jako nějaký ovoce, jako bonbonky. Ale muž nechce pořád jenom mlsat. Taky chce, aby někdy někdo pořádně ochutnal i jeho. Takový jsou ženský v mým věku. Ten můj se mi vždycky vrátil zpátky. A druhou mízu, tu on měl vždycky. Potom třetí i čtvrtou. A já na to říkám jenom Hosana. Chápete to? Potřebuji něco ostřejšího. Jo, tohle to je dobrý. Tak řekněte taky svůj názor. Tohle to je přece božský, to bude mít ale manžel radost. Co říkáte? Nic neříkáte. Tuhle tu stydlivost byste se měla, milá zlatá, brzo odnaučit. Už nejste žádný děcko. Takhle se to dělá dost špatně. No co vy na to? Co na to, Magda? Magda neřekne nic. Třesou se jí prsty a nějak moc dlouho varí vybrané prádílko do papíru. Tady nahoře spojí špendlíky, dá zabalené prádlo do papírové tašky, napíše přes kopírák účet a přidá ho k prádlu do tašky. Zákaznice zaplatí a Magda jí chce vrátit drobné. To máte do kasičky na kafe. Potom žena vyšustí s taškou ven. Magda zůstane bez hnutí stát. Drobné má v ruce. Zase kouká ven, nebo na plakát. Ne, dívá se do plakátu. V tom zazvoní telefon. Trhne sebou, peníze jí vypadnou z ruky a rozkutálejí se po obchodě. Magda se ohne, chce je pozbírat, ale nemůže se rozhodnout, jestli zvednout sluchátko nebo sebrat peníze. Nakonec zvedne sluchátko. Halo? Já nevím. Ne, nic. Zrovna tady byla tvoje žena. Kupovala si sexy prádílko. Musím končit. No tak to bylo dobrý. A co dál? Magda jde domů a sedí sama samotinka ve své komůrce. Dalo by se tomu říct i celá. Její hlavě možná taky. No, každopádně tam visí pěkně mohutný kříž. Proč? To je na venkově normální, tady žádný kříže nejsou. Tady je moře. Kříže bývají na horách, třeba nahoře na kopcích. A jo. Pojď sem, prosím tě. Vraz se na ten stůl. Tak a máš to. A máte kříž u moře. Mít rád bližního svého, co na tom je tak zlé?
rozpacích, tělem svým jej hřát, nebo mám mu tvář jen vzácnou mastí třít. To není nikdy dost. Hřích, jak stín mě doprovázel, bez citů, bez extáze, je ten tam. Dnes vyčítám si ty spousty mužů z dávných dnů, zda soudí mě, se ptám, na to se ptám. Ten kříž k tomu nádraží stejně nikdy nedonese. Nádraží. Tak odjíždí přece z městečka pryč. Komu dá asi. Zbalí si své věci a jde na nádraží. No vyklidí si svůj kaverlík a co se jí nevleze do té velké tašky, dá k popelnicím. To nádraží je maličké. Ano, je opravdu malé, spíš miniaturní. Jen pole, Lány, pole lány. a pak nádraží. Spíš nádražíčko. Není na něm nikdo kromě Magdy. Úplně prázdné, jako po vymření, ani živáčka. Nádraží na samém konci světa. A ona, Magda, tady stojí a čeká na vlak, který je tu od toho, aby... Stojí tam jakoby čas neubíhal. Ani teď, ani předtím. One-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket to the blue. One-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket to the blue. Teď jsme v A. Ne, jsme v R. Nejsme fair, R to určitě nebylo. Pochopte, já to musím vědět nejlíp. Dokážu se nejlépe vžít do její A situace. já jsem ji zase obsluhoval. No a tak si ji pro mě za mě obsluhoval, ale já jsem soucítím. Tady, uvnitř. Já se v R dobře vyznám, pocházím odtud. Takže víš, že to nebylo v R. Krucinál, tak říkejte třeba v K. Já už jsem v R taky byla. Opravdu neříkej. Nech mě hádat. Šla si do Mekáče, dala si nějaký Auschwitzburger, prohlídla zámek nebo muzeum a vydala se zpět. Ne, žádný Auschwitzburger. Dala jsem si skvělý oběd. Byly tam takové sedačky z opěrady jakoby z auta. To teď není důležité. Takže, Magda tam sedí. A co se nestane? Objeví se chlápek. Z toho množství lidí se objeví muž, jde k Magdě a posadí se k jejímu stolu. A kdeže to vlastně jsme? Počkat. Co je to za muže? Jste tady ve městě nová. No. Co je to sakra za chlapa? Je to ten chlap, co jí pak to? Nebo ten, co s ní No potom? tak to každopádně. Takže on jí... Ne. Ten jí pak ne to. Není to žádný pasák ani kuplíř.
Ani jen tak, ani jako profík nemá za lubem Magdu opít, aby ji potom mohl znásilnit. A ona by pak s tupým výrazem jako náměsíčná musela podržet každému kolem za pár broudů. Zatímco její kříž tmavné a tmavné. No dobře, tak to mohlo být taky. Nemohlo. Tenhle muž je úplně jiná nátura. A ten příběh je taky úplně jinak. Proč? Ten příběh už se stal. Co bylo, už se holt stalo. Lidi, co si vlastně myslíte? Všechno už se stalo a všechno už je tady napsáno. Nebo snad chcete pochybovat o tom, co je uvedeno ve spise? To snad ne. Proti tomu, co Magda dělá a co udělala, nemůžeme nic udělat. Prostě to nejde. Stejně by toho muže, přesně toho samého muže, potkávala zas a znova. A to je jedno, kdyby ho potkala. Vždycky by to dopadlo stejně. Tak, jak se to děje teď a tak, jak se to stalo tehdy. Tak se prostě věci mají. Nebo snad ne. Moment, já se podívám. Jste tady ve městě nová, že vás neznám. I když to vlastně nemusí nic znamenat. Já jsem tady taky teprve krátce. Pár dnů na dovolené. Každý večer chodím na tuhle diskotéku. Teda zatím jsem tady byl každý večer, protože se potřebuju pobavit. Já opravdu doufám, že se tady dobře pobavím. I když to vlastně není ani nutné. Víte, já jsem totiž nedávno utrpěl hrozně velkou ztrátu. O kurva. Můžu vás pozvat na jedno pivo? Prosím, dejte si se mnou jedno. Prosím vás. Nedávno mi zemřela žena. A nezemřela jen tak. Bohužel Bohu přišlo nezbytně nutné prostřednictvím téhle nehody vymazat mou ženu z mého života. Dosud jsem se s tím nevyrovnala. A tak postupně ztrácím i víru v Boha. Věříte? Věřím, že ano. Takže nevěříte. A dál? Byla na místě mrtvá. To je mi líto. Já to věděl. Já to věděl, že když vám to budu vyprávět, bude vám to líto. Taky jsem nedávno o někoho přišla. Ale není... Mrtvý? Chcete říct, není mrtvý? Tak to je dobře, že není mrtvý, protože mu můžete zavolat, nechat zprávu, napsat a i kdyby vám nezvedal telefon a neodepisovala na zprávy, tak budete vědět, že se ty zprávy nikam nepropadly, nikam, kde nic není, kromě... Já už jsem mu nechtěla volat, ale... Já vážně nevím, jaké by to bylo, kdyby umřel. To ani vědět nemůžete. To je totiž... To je A úplně... Pak jsme jeli k mým rodičům. Nejdřív mezi Vinicemi, je krásný sluneční den, teda byl. Pak se setmělo. Hádali jsme se, už ani nevím kvůli čemu. A najednou ona povídá, zastav. Okamžitě zastav. Já zastavím, ona vystoupí a stojí ve světle reflektorů, ve světle měsíce. Třpití se jí blůzka. Oslnivě září na pozadí hor. Znáte přece hory, ne? Máte je ráda. Jsou nádherné i takhle v noci. Ona je taky nádherná, jak tam tak stojí. A na to si myslím, je krásná. Něco z ní vyzařuje, že by snad vztek? Nebo je konečně těhotná? Že by? Na jedné fotce stojí na nějaké louce a kolem hlavy něco září, asi kapičky ranní mlhy. Chci jí říct, jak je krásná, jak je všechno krásné. A ona září víc a víc. A najednou to do ní napral nákladák. Čelně jí srazil a světlo bylo pryč, narazilo do stromu. Reflektory zaraženy do stromu a ona rozmačkaná ve stromě. Na pozadí hor a měsíc pořád oslnivě svítil. Mariana. Tak se jmenovala moje žena. A
A najednou to do ní napral nákladák, čelně ji srazil a ona rozmačkaná ve stromě. A měsíc na pozadí hor pořád oslnivě svítil. Jak jsem mohl být takový hlupák a splést si světla reflektorů z měsíční září? Jak může být někdo takový debil? A přitom jsem už vůbec nebyl opilý. To je mi moc líto. Vážně. To je od vás, milé, že to říkáte. Dáte si se mnou ještě jedno? Taky jsem nedávno o někoho přišla. Myslela jsem si, že mě miluje. Ale byla jsem pro něho jenom taková druhá míza. Někde uvnitř jsem si říkala, že to nemá cenu se začínat s ženatým chlapem. Ale člověk tak snadno uvěří, když mi ten druhý tvrdí, že pro něj něco znamená. Nemám pravdu? A když to navíc zažijete na vlastní kůži. Není to tak? Tak to jsem zásadně proti. Teda ne proti vás chápu, ale ženy by se neměly nikdy podvádět. A ten váš chlap, tak ten podvedl 2krát. Co 2krát? Všechny 3 vás podvedl. Moje milá, to není žádná druhá míza. Žádné druhé jaro života. To je ta nejdrsnější zima. Sněhová bouře, ničivá lavina, to je... Moje milá, je mi vás líto. Pojďte, napijeme se. Začínáte se třpitit. Jako křišťál. Ano, jako horský křišťál. No tak pojďte, já vás ještě na jedno pozvu. Ale já nic nevydržím, já si dám jednu skleničku a už se začínám. No, tak tady to není. Pasáž nemůžu vůbec najít. Já nevím, jak je to dál, ale takhle určitě ne. Tančíte. V tomhle podniku si můžete něco přát. Můžete si přát nějakou písničku a oni vám ji zahrajou. A zahrajou třeba i Lunatic. Pro vás určitě. Nepřines mě Jsi moje máma, tak na co čekáš? To je Lunatic. 100%. Jsi moje máma, kterou já mám nade vše rád. Jsi jak kouzelná vína, co mi dá, se smát. Oblek. Děkuju. Babi, taky sluší. Za pár okamžiků dá muž Magdě svoje telefonní číslo. Snažně jí prosí, aby mu zavolala. Prosím vás, zavolejte mi, určitě mi zavolejte. Pro jistotu jí objedná ještě jedno pivo. Magda lísteček s telefonním číslem složí a odchází. Trochu ho mrzí, že s ním Magda nejde, že s ním ještě tenhle večer nejde. Ale brzy už se mnou půjde, doufám. Magda chce být poprvé sama. Hlavně být poprvé konečně sama, je to teď pro ní důležité, je ve městě nová. Úplně nová. Jedno je ale jisté. Vypadá, že toho piva má plné zuby. To neskutečné množství piva, které do sebe naklepila. Jo, už je jí špatně. Je jí blbě, musí rychle najít záchod, aby se vyzvracela. Tak honem. Já. Vždyť se vám přece chtělo, nebo ne? Možná až později. Ona se stydí. Stydíte se. Kde jsou tady toalety, nemůžu je najít. Tak to už je asi ani nenajdete. Bože, ta je blbá. Není blbá, je opilá, ne? Musíte tamhle. Tam. Tou chodbou dolů. Jo, přesně tak. Na konci chodby jsou záchody. To musí pěkný vědět. A někdo ji určitě pomůže. Hej, brouku, nepotřebuješ s něčím pomoct.
Myslel jsem, že řekl milostivá slečno, mohu vám nabídnout svoji pomoc? Ne, to nemám, já nestratila pojem po čase. To zase ne, ale přece jen si nechá pomoct. Jasně, že si nechá pomoct. Ten chlápek jí dokonce při zvracení drží vlasy a to jí vůbec neznám. To je od něj ale pěkné, opravdu nevýslovně milé. A tak je od něj milé, že jí pak vypláchne pusu. Ovšem už není tolik milé, že to dělá jenom ve svůj vlastní prospěch. Sloví zvyšných pohnutek. Rozepne si totiž kalhoty, rozepne si poklopec a strčí svého stopořeného ptáka do vyvinné Martiny pusy. Vidíte, někdo dělal určitě ještě udělal ale on ji nelíbá. Ne. Nutí, aby mu ho vykouřila. To už od něj není opravdu moc milé, že? Proč se má bránit? No, protože je úplně opila. A nikde žádná pomoc? Pojď. Ale ano, tamhle jdou nějaké dvě holky. Jsou to kočky, holky z města. Chtějí na záchod? Jsou taky opilé? Jsou. Jsou to studentky herectví. Chtějí na záchod, ale ten je obsazený. Dost dlouho zírají na to, co vidí před sebou. Na Magdu, ta není skoro vidět. A taky na toho chlapca přijde. Vidí taky zářivě bílé kachličky za ním. Ten chlapec se na chvilku otočí a děvčatu je dopřán krátký pohled do Magdina obličeje, do jejich skelných, nechápavých očí. A taky pohled do očí toho muže. Ty jsou taky skelné, ale trochu jinak. Děvčata se teda ještě chvilku dívají. A potom se začnou zase hýňat. Opobržlivě. Ano, je v tom trocha opobržení. A jdou na pánský záchod. To snad není možné. Jenomže, ten chlapek ještě není hotový, takže strčí svého ptáka zpátky do Magdy. Strčí ho zpátky Magdy do pusy. Ale to už se Magda brání, nebo ne, brání se její tělo, brání se a zvrací a pozvrací tomu chlapkovi celý péro. A to péro, to úplně zabitý péro. Ochabné. A to je přirozené. To je přirozené. A říká jí něco. Ty chudinko, ty malá blbá chudinko. Potom si chlapku mě ptáka, ale Magdě už to neuměl. A ona omdlí. Neomdlí, usne. Prostě si je tak trochu zčinné. Dám si pivko. Dá si někdo taky? Vedli její kroky potom. Musela si vzít hotel. Dejme tomu. Ve městě vlastně nikoho neznám. Dáte si panáka někdo? Neměli bychom se předtím najít. Jo, nebyla by třeba čerstvá rybička? Tady máte ještě ten bramborový salát. Čerko, žijeme u moře, když tady není žádná čerstvá ryba. Prosím tě, kde by se tady vzala čerstvá ryba? Neprovokuj ty pesimisto. Prostě se jenom nemůžeš smířit s realitou. Pořád je ti z ní špatně. No, mě ne, mě teda ne. Řekni nám radši něco o sobě. Stojíš tam pořád jak zařezaný, jak se tady bavíme o nás. Co? Teda, myslím o naší vesnici. Co? Bylo to pěkný, ne? No, líbilo se vám to, ne? Co? Co se mi jako líbilo? Ale ty víš. Ty nic nevíš. Je mojí povinností starat se jenom o to, Já tebe moc dobře znám, jo? A já zase tebe. A ten bramborový salát si máme přinést sama, nebo co? Buď od té dobroty, prosím tě, jo? Já tady naleju panáka. Tady už na tebe nachystal.
no. Pohodě. Víc tam to nebylo. Jo. Co? Já bych si dala kousek nějakýho dortu, jestli ještě máš. To víš, že mám. Nějaký kakaový, Čokoládový. čokoládový, no. A nějaká buchta tady. Je mi to jasný. Když se vsadila, že si dáš spíš ten druhý, dobře? To je jablečný. Jo. Tak mi prosím raději přines ten čokoládový. Prosím tě. A ještě k tomu udělej kafe. Co to vyšíváte, zlatíčko? Jedno takové lidové pořekadlo, sice staromódní. Ale ne, je to roztomilé. To je opravdu moc rozkošné. To mě naučila moje babička. V jedné vesnici, někde v Polsku nebo na Slovensku, tam ženy háčkují takové dečky. No a nějaký dvě mladý holky se rozhodly, že by to chtěli jako zmodernizovat. Takže teď háčkují tanga a prodávají to přes internet. To už si taky zkusila. To bys měla, to se určitě vyplatí. Já neháčkuju, umím jenom vyšívat. Takové vyšívané prádílko. To je taky skvělá věc. No, to je věc názoru. Ty si teda. Moje babička musela mít ještě vlastní věno a sama si ho vyšívala. Kapesníky, košile, povlečení, všechno. A na bílém plátně na zdi visel vyšitý nápis Manželství je vrchol štěstí. Ne, u ní tak vážně fungovalo, vyselo to u ní celý život v kuchyni. To u mojí matky už to teda tak nefungovalo, to se dávat musela. Byla trochu duševně postižená, víte, a... Na fotkách ze svatby je už těhotná a chvilku kouká takhle a pak zase takhle a... Otcova strana rodiny je už dost opila. A babička tam pověsila ten vyšívaný nápis na zeď a... No dobrý, to už tam poslouchat nemusíme. Máš pravdu. Ty nalej panáka. Ne, děkuji, já nechci. Mám pravdu. Všichni nějak moc pijeme. Já si aspoň občas zacvičím, ale co vy? Vy nesportujete vůbec, co? Ty nesportuješ vůbec. Já? Já chodím každý den do kolečka ulici, co se uzavírá do kruhu. Jako ona. Jako ona. Tak to ona chodila pořád do kolečka naší vesnici. Ne, seděla v hotelovém pokoji a čekala. Čekala? Nebo se modlila? Ostříhala si vlasy. Fakt. No vždyť vám to povídám. Šla domů nejdřív pomalu, potom rychleji a pořád zakopávala, teda jenom trošku. A doma, myslím, v tom hotelovém pokoji se podívala do zrcadla a zjistila, že má zničenou bluzu. Tak si vzala spínací špendlík a tu bluzu si spravila jenom na místech, kde byla poničena. A potom se podívala znovu do zrcadla a ostříhala si vlasy. A ty padaly dolů do umyvadla. Potom to zapálila. Nejdřív to hořelo dost špatně, potom už líp. Celý pokoj byl zahalený kouřem. Musela potom 2 dny větrat. Smrdí to, jako když se zapálí gumy, když se to zapálí. Je to opravdu dost hnusný. No, tak to taky není pravda, protože to potom spláchla do záchodu. Spálila. Spláchla to. Spálila to. Já to vím. Vím to, že to všechno spálila. I tu bluzu, i ty vlasy spálila. Já to vím. Vím to, že to všechno spálila. Tady sednou, tady si sedí, naje se, napí se, v pohodě, spálila a spláchla to do hajzlu, no.
třetí den šla k holiči. To není... Ale je to tak? Je to pravda? Ano, je. A potom s někým telefonovala. S kým? Volala tomu muži z diskotéky. Opravdu? Měl z toho takovou radost, že se s ní hned vyspal. Odjedeš se mnou? Se ptá ten muž. Odjedeš se mnou. Potom jde ke svému kufru, který je stejně daleko od postele jako on. Jde nahý ke kufru a otevře ho. Sáhne po oblečení, které před pohlavním stykem položil přes židli a pečlivě ho složí. Sem tam upravit nějaký ten faldík, aby všechno pěkně sedělo a položit oblečení, to pečlivě složené oblečení, do kufru. Ještě jednou upravit sem tam nějaký ten faldík a ohnutý růžek. Tak. Motorist u dálnice. Sedí naproti sobě, před oběma talíř s jídlem. Proč vůbec nejíš? Vždyť už jsem něco snědla. Musíš něco jíst. Jsi úplně bledá. Jak je to ještě daleko? Už jenom kousek. Vidíš? Už začínají hory. Cítíš to? Vzduch je už krásně čistý. Město už je daleko za náma. Já to věděl. Tušil jsem to. Ty do města nepatříš. Je dobře, že jsi se mnou odjela. Uchopí její ruku, vezme ji do ruky a trošku ji hladí. Jsem nějaká unavená. Brzy už tam budeme. Povídá muž a dá se do svého dezertu. A jedou dál. Jedou dlouho. Slunce už začíná zapadat, tak jako každý den. S Bohem, lásko, já jedu dál. Nebe se zbarví do červena. S Bohem, lásko, já jedu dál. A slunce zajde za hory. S Bohem, lásko, já jedu dál. Muž zapíná reflektory. S Bohem, lásko, já jedu dál. Zapíná dálková světla. Opravdu může dálková. No, muže dálková jsou na silnici úplně sami a je to malá okrska. S Bohem, lásko, já jedu dál. Kontury hor se lehce třpití a hory začínají světelkovat. Ne, hory se na pozadí ostře zvýraznily jako negativ. Vypadají skoro dvojrozměrně. Hory jsou krásné. Jo, překrásné. A najednou, z ničeho nic, muž zastaví. Prudce zabrzdí a vystoupí z auta ven. Vystoupí a křičí. Tady umřela, tady u tohohle stromu. Magda na to nic a muž křičí. Je mrtvá, je mrtvá. Začíná se trošku opakovat, protože křičí, je mrtvá, je mrtvá. A Magda se na něj dívá před ním sklem. Dům na kraji vesnice, odsud je vidět na hory. Stojí u okna a kouká se ven. Vedle ní manželská postel a vedle noční stolky a na nich lampičky. Velká skříň, vedle stojí lampa. A na zdě v rámečku fotka nějaké ženy.
A na zdi visí kříž. Usnula jsem. Měla jsem spoustu snů. Kde teď jsme? V domě toho muže. Takže já jsem. Prospala zbytek jízdy. Vůbec tak nějak hodně spíš. Muž doufá, že je těhotná. Možná jsi těhotná. Třeba už jsi těhotná. Měla bych být? To by bylo hezké. To by byla opravdu nádhera. Ano, možná jsem těhotná a proto tak hodně spím. Možná spím tak hodně, protože jsem v tom. Ano, možná je to tak a proto tak hodně spím. Ano. Pojď sem, lásko. Uděláme si pohodu. Muž vyndá ze skříně láhev vína, ze skříně z tmavého dřeva. Vyndá láhev vína, sedne si do svojí sedací soupravy a otevře ji. Otevře láhev vína a povídá. Můžeš si dát jenom kapku zlatou, možná jsi těhotná. Tak to nechaju. Já si nedám, díky. Muž si nalije plnou sklenici a napije se. Potom řekne... Mariana. Povídá... Mariana chodila nejradši v růžovém. A proč ne v červeném? Ne, v růžovém, byla to růžová. Určitě chodila v růžovém. Nebyla na červenou ten správný typ. Byla na ní moc výrazná, moc útočná. No, vypadala. Vypadala v ní bledě. No jo, ale to už přece nemůžeme nijak dosvědčit, protože je mrtvá, že jo? Mohlo se to stát nám všem. No, tobě. Tobě se to mohlo stát. Nebo co? Co mohlo? Tobě se to snad stalo, nebo co? Co tím chceš jako říct? Ale ty víš moc dobře, co tím No to chci teda říct. nevím. Ale víš, jak tady pořád něco povídáte, tak by si jeden myslel, Co? že... Co by si jako jeden myslel? Tak přece všichni myslíme to samé, ne? A proč zrovna svatá Magda? No, proč? Proč by měla být svatá? Jenomže se náhodou jmenuje Magda a naše vesnice začíná na svatá? Je to jenom náhoda, pouhá shoda okolností bez smyslu a bez jakékoliv souvislosti. No my jsme jí tak říkat nezačali. No tak se podívej. No podívej se. Takhle o ní začali psát všichni. V uvozovkách. No, v uvozovkách. Přesně kvůli těmhle uvozovkám už sem nepřijede ani jeden turista. Ty ale přece můžeš zpátky do města. Máš hromady pracovních zkušeností. Tobě budou všude ruce líbat. Hele, ty časy už jsou dávno pryč, jo? S tím zase začíná. Lidi jako vy. Těch je jako písku v moři. Jako písek v moři. To jsme my tady. Písek a moře. Jsme písek a moře a moře a písek. No a nepij tolik, jo? No já skoro vůbec nepiju. V tom kafe byl panák. Co? Ty jsi si toho nevšimla. Jo. A taky jsme moře, jsme všechno. Nic. Nejsme vůbec nic, se podívejte kolem sebe, vidíte tady něco? Ty tvrdíš, že musíš pořád chodit do kolečka v kruhu vesnicí. To ale vůbec Já neznamená, bych řekl, že jsme trošku odbočili, ne? Ale pan je píča! Kurva, co si myslíš? Nedává to vůbec žádný smysl, je to celé nesmysl. To meleš, má to smysl. No a co s tím máme společného my? Co máme společného s ní? Přivandrovala si to sem, strávila tady sotva 2 dny a už se tu víckrát neukázala. A zřejmě se to už ani nikdy neukáže. To my nevíme. V novinách psali, že se tady ještě jednou objevila krucinál. Potamtom! Do dneška se odsud nehnula. Hele, já jsem ten spis četl. Četl jsem ho nebo nečetl? Četl! Tak se laskavě vraťte do toho domu. Bože, dneska už to není. Dáte si někdo kafe? Ne, dala bych si... A nemůže, možná je těhotná. Aha, že se v těhotenství nemůže pít kafe, to jsou mi teda novinky. Ale ne. To říká tchýně. Dáte si někdo kafe? Já tak blbě to neříká. No tak to neříká tak blbě, ale i tak to říká tchýně. Dáte si někdo kafe? Matka, to říkáš ty.
Ty! Tvůj svět je můj. Jo, tak to má být. Tvůj svět je můj. Jen tak máme vůli žít. Za stínem světlo najdeš. Vždyť všechno má svůj čas. A překvapí tě právě, když už nečekáš, že může být i v nás. Dáš si ještě kousek koláče? Ne, děkuju, už opravdu nemůžu. Prý si chcete brzy vzít? Ano. To je ale hezká blůzka, Magdo. Ta je Mariany, jedna z jejich blůzek. Padne ti stejně dobře jako Marianě. Co? Jo, to jo, no. Co ti dneska všecko tak lítá z ruky? Pardon, já se strašně moc omlouvám. Já se musím podívat do kuchyně na maso. Maso se musí pořád podmývat. No, však kdybyste něco potřebovali, tak zavolejte, ano? A ty chceš dál dělat tuhle práci? O tom už jsme se snad bavili, ne? Musíme šetřit. Potřebujeme peníze. Něco zbylo po Marianě, ne? Nebylo toho tolik, kolik si všichni mysleli. A co já? Kdo teď pomůže mně? Bude s tebou na krámě. Už to ti dost pomůže. Jo, ale asi ne na dlouho. To půjde. Když myslíš. Půjde to, zvládne to, už prodává. Jo? A co? Určitě ne maso. Prádlo. Cože? Spodní prádlo. Prodávala jsem spodní prádlo. Aha. Sexy, prádílko. Taky to nech vyzkoušet a uvidíme. Taky to nech vyzkoušet a uvidíme. A tak Magda vypomáhá v obchodě rodičů svého muže. Občas přemýšlí, že bude vegetariánka. Pořád je jí špatně mezi všemi těmi buřty, svíčkovou, kotletami, mletým masem a uheráky. To není uherák, ale vysoké. Promiňte, prosím, pracuji tady teprve krátce. Napsala jste mi tady jinou cenu. Moment, hned to bude. Magda, ale ve skutečnosti to trvá trochu déle. No, toto teda trvalo. Řekne zákaznice a vytrhne Magdě maso z rukou. Moc se na tu práci nehodí. No to teda ne. Ale je zasnoubená se synem řezníka. Což znamená, že musíme všichni přijmout oči. I když už to trvá nějak moc dlouho. Fuj. Promiňte, omlouvám se. Omlouvám se. Omlouvám se. Omlouvám se. Omlouvám se. Omlouvám se. Faráře se tva poznává a přivši se jí klíží oči. Aby neusnula, aby nezabrala, počítá trámy na stropě, rudá sklíčka na oknech a kvítka na oltáři. Ale stejně to už ji vůbec nestíhá. Soustřeď se, říká jí muž. Soustřeď se, nebo si o tobě začnou povídat. Začnou si o tobě povídat. Začnou si o tobě povídat. Začnou si o tobě povídat. Do řeznictví vstoupí nějaká mladá žena. Bystrá mladá žena s vyfoukanou vlnkou na hlavě. Magda jí zabalí nákup a řekne. 7,82 €, prosím. Takhle to řekne.
Neznáme se od někud. Ne, myslím, že ne. Ale ano. Jste mi od někud z nějaká povědomá. Tak to ne, tam jsem nikdy nebyla. Teda, jenom krátce. Už si vzpomínám. Už si vzpomněla. A jak si vzpomněla? No úplně přesně. Má to jako před očima, tu situaci. Toho chlapa a Magdu. A Magdu u jeho ptáka. No to snad není možné. Večer Magda pověsí svoje svatební šaty na jelení parohy a závoj rozprostře na jejich špičkách. Pláče přitom? Ne, nepláče. Jenom se tak dívá na svatební šaty, na jelení hlavu, na parohy, které jsou na hlavě a na závoj, který je na paroži. Dívá se a dívá. Na všecko se dlouze dívá, možná celý večer. Nic jiného nedělá, jenom se celý večer dívá na svatební šaty, na jelení hlavu, na parohy na hlavě a na závoj na paroži. To je tak všechno. Svatba. Dav lidí se pohubuje do rytmu a zpívá jede mašinka. Zpívá Jede mašinka, koutí se jí skotínka, jede do dávy, veze samýho žralí, jede do dávy, veze samýho žralí. Pusu, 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 bravo! No to je? Báječná veselka! Ne, to je! Fantastická veselka! No to je snad! Ta nejlepší veselka, kterou si tenhle kraj za poslední léta Naštěstí pár lidí přišlo. Pořád musí všechno kazit. Moje řeč, co je to za nevěstu? Neusmívá se. Nikoho nelíbá. A ještě si zmizí uprostřed oslavy. Vrhači šavlí se už vydali kousek opodál zvracet. Ona se taky vytratí. Projde blídkami a taky si to namíří někam opodál. A jde dolů do zapadajícího slunce, levné saténové punčochy. Ručně vyráběné saténové punčochy má už celé zaprášené. Sundá si je a jde bosa. Jde bosa dolů po silnici. Po silnici vstříc zapadajícímu slunci. Kolem ní nikde nikdo. Jde sama ulicí, která se uzavírá do kruhu. A jde dál a dál, až najednou zůstane stát před řeznictvím. Zůstane stát před řeznictvím a dívá se do výlohy. Potom si položí hlavu na sklo a zavře oči. Šaty jí smrdí po zvratkách. A co pak běžela dál? Běžela jsem dál. Ne, vešla do řeznictví. Vešla do řeznictví a zastavila se. Stojí v zadní místnosti. Všude kolem řeznické náčiní. Od stropu visí bušty. Visí a vysychají. Třpitivě naleštěný chrom a železo. Stojí tam, mezi náčiním, o kterém se vůbec nedá říct, čemu by vlastně mohlo sloužit. Venku už začíná být tma. Na venkovském nebi je vidět ohňostroj. Magda si sundává závoj. Sundává si závoj a pouští ho na zem. Do řeznictví vstoupí nějaký muž. Magdin Chán. Jde k buštům, které visí nad jejich hlavami a povídá. No vlastně byly původně určeny na svatbu, ale někdo na ně zapomněl. Ty jsi na ně zapomněla. Co si myslíš? Ne, to ne! Jo, je to v tom příběhu, je to v Ale tom... ano, tak to bylo. V tom příběhu je to napsané. Je to moc. Působí to moc. Předvídatelně. Vyjížděli se takové chvíli objevil nějaký muž. Přitom navíc Chán, který to může znít. No právě, takhle se to stát nemohlo. Já už to stalo nějak mockrát. Na venkovském nebi je vidět ohňostroj, který vytryskává a rozstříkává se do barevných lístek. To snad není možný.
To je tak idylické. Myslíš spíš incestní? Ne. Je to přece jenom tchán. Ale proč zrovna tady? Co to má společného s námi? Mohla přeci jít někam úplně jinam a ne do vesnice, která začíná na svatá. Magda. U moře. Muž. A Magda U moře. v jednom domě. U moře. V domě, který je hodně podobný jeho domu. Tmavé dřevo, krb, ale menší. Muž se ptá Magdy. Táže se jí. Ptá se jí, kde byla. Ona na to. Dala jsem si kafe a potom jsem se šla projít k moři. Nechceš se jít taky projít? Teď, vždyť už je skoro tma. To přece vůbec nevadí. Ráno. Povídá muž. Můžeme se projít ráno. Ne, teď. Magda na tom trvá. No, když jinak nedáš. Musíme teď. No dobře, ale ne, že potom usneš jako vždycky. Pojď. Venku je šero. Skoro tma. Venku je šero. Skoro tma. Jdou nejdřív po pláži. Potom po strmém břehu nahoru. Zastaví se. A dívají se ze zhora z útesu na moře. Dívají se na moře, které mění barvy. Je stále tmavší a tmavší a nakonec splyne s oblohou. Miluju moře, Řekne Magda. fary jsou hezčí. Odpoví muž. Magda k němu udělá krok a strčí ho dolů z útesu. Když si dáte k uchu mušli, je v ní slyšet moře. To víme. To ví snad každý. To věděla i Magda, když byla prodavačkou. Prodavačkou v obchodě se spodním prádlem. Dávala si tam k uchu mušli. A poslouchala, jak šumí moře. Už to tehdy věděla. Ne, to nevíme. Já jdu na záchod. Tak počkej, snad už to dohrajeme do konce, ne? Tady přece ještě něco musí být. Tady musí být ještě něco napsáno. No já už si to teda moc nepamatuju, ale... Ptal se si. Jste tady u nás dlouho? Byla jste tu už včera, nebyla? S manželem? Magda kývne? Ne, Magda přikyvovala a povídá. Dala bych si ještě jeden moučník. A pak se usmála. Ten je tak dobrý. Mnohem lepší než můj svatební dort. Dala byste si třeba sachr? Nebo radši tady ten jablečný závin? No, tak mi přineste ten sachr. Úplně se rozpouští na jazyku. Myslím ten čokoládový řez. Nebo prosím vás, víte co? Přineste mi ten jablečný závin, ten jsem ještě neměla. To je stejně zvláštní, jak můžou ty dortíky různě chutnat, co? A přitom se vyrábějí pořád ze stejných přísad. No, svatební dort, ten byl takový bez chutí, když na něm nikdo nešetřil.
Kdo by taky šetřil na svatebním dortu, že jo? Dá se do něho všechno, co je při ruce. No, někdy se to hold přežene. Rozumíte? Třeba stačí jedna přísada, která se do těsta nedá a už je všechno zkažené. Ale zase nemůžeme vědět, jaké by to bylo, kdyby se ta přísada do toho těsta dala. To nikdo neví. Nikdo to Hergot nemůže říct. Nikdo to Hergot nemůže říct. Nikdo to prostě nemůže říct. Nikdo to nemůže říct. A přitom je tady tak dobře. Mně i mému manželovi, oběma se nám tady hrozně líbí. Ještě nikdy jsme neviděli moře. Vidíme totiž v horách. U nás ve vesnici jsou všude cedule ke krásné vyhlídce. A tak je to pravda. Překrásné vyhlídky dolů do údolí i na okolní hory. Překrásné vyhlídky dolů do údolí. I na okolní hory. Překrásné vyhlídky. A člověk hned ví. Člověk tam hned pochopí, že jsou města moc velká. Že jsou pro hodně, nebo možná pro všechny lidi moc velká. Můj manžel si to myslí taky. Máme na to stejný názor. V každém případě jsou města moc velká. My pocházíme z venkova a města jsou na nás moc velká. Prostě jsou hodně, hodně velká. Prostě jsou hodně, hodně velká. Prostě jsou velká. Hodně velká. A když si člověk nedá pozor, může se v nich stát hodně ošklivých věcí. Mohl byste mi k tomu dortíku dát ještě kafe? Mohl byste mi k tomu dortíku dát ještě kafe? Magda si pomalu pohladí stříbrný křížek, který má na krku. A potom se znovu zadívá na moře. Přátelé, děkujeme. Takže derniéra hry, historka o svaté Magdě, režie Filip Nukol, z dramaturgie Vladimír Fekár. A hlavní asi potlesk pro Lucii Okonovou, protože dneska odehrála své absolventské představení, absolventskou roli. Takže děkuji. A jinak díky moc a přijďte zítra na naši poslední derniéru Nízkotučný život, kde bude vlastně ještě předávání kořené mandragory pro současné druháky a příští třeťáky. A taky cenu Zlatý příkaz. A bude raut. A bude zadarmo samozřejmě. Tak děkujeme.